Hezký den u sportu. Sportovní vysílání na třineckém televizním kanálu bude patřit atletickému mistrovství České republiky dospělých na dráze, které pořádal a technicky zajišťoval třinecký atletický oddíl. Největší republiková atletická událost se do Třince vrátila po 7 letech. Já jsem samozřejmě potěšený, že se do Třince vracíme a včera jsem měl rozhovor s paní starostkou o tom, že by určitě nás zase rádi přivítali. Ta organizace se zlepšuje a pro nás je mistrovství vrcholem domácí atletické sezony a v podstatě tady jsou všichni naši reprezentanti, je tady to nejvíc, co můžeme nabídnout a myslím, že to takhle město vnímá a i ten závod v pátek, kdy bylo vyprodaný náměstí na Tyčkaře, ukázal, že ten zájem o atletiku tady je, takže na tom budeme určitě do budoucna pracovat a zkusíme to ještě vylepšit. Kromě mistrovských titulů, rekordů a medailí byly ve hře i limity na nadcházející atletické události roku. Mám ještě i velká očekávání pro mistrovství Evropy juniorů v Grosetu a pro mistrovství Evropy 23 letech v Polsku, Bydgošti, protože vidím, že tady dosahují naši junioři i teda závodníci do 23 let vynikající výsledky, takže se na to hrozně těším, no ale samozřejmě vrchol je Londýn, no, tak tam budeme doufat, bude to samozřejmě těžký, ale pevně věřím, že zůstaneme na vlně a že se nějaká medaile zadaří. Organizátoři mistrovství chtěli královnu sportu více přiblížit široké veřejnosti. Interaktivní mužská tyčka v ulicích města během pátečního odpoledne byla v rámci 48. mistrovství České republiky trefa do černého. Zaplněné náměstí Tomáše Garrigue Masaryka v Třinci sledovalo kvalitní zahajovací soutěž mistrovství, ve které se představilo 14 tyčkařů, mezi kterými nechyběli dva nejlepší borci této technicky velmi náročné disciplíny, Michal Balner a Jan Kudlička, oba závodníci Dukly Praha. Většina startovního pole končila svůj závod v nepříznivých větrných podmínkách o více než metr za těmito reprezentanty. Kdo se aspoň trochu přiblížil a překonal hranici 5 metrů, mohl pomýšlet na medaili. Přes 5 metrů se dostali David Holý s Chrudimi a Lukáš Posykaný z Kladna. Oba zhodně překonali laťku ve výšce 507 cm. O obhajobě loňského třetího místa rozhodl Lukáš Posykaný lepším zápisem a v Třinci bral další mistrovský bronz. Souboj dvou reprezentantů v tyčkařském sektoru se musel divákům líbit. Oba zahajovali taktickou bitvu ve větru na 5 metrech a 33 cm s velkým přehledem. Michal Balner, který závodil se zraněným kotníkem, zdramatizoval prolog mistrovství na výšce 5,55. Kterou zdolal na první pokus. Limitář Kudlička na této výšce zaváhal a dva pokusy si schoval na 560 cm. Tlak na cestě za devátým titulem nakonec ustál a posledním pokusem zdolal zlatou laťku ve výšce 560 cm. Dneska to byl jeden z nejtěžších titulů pro mě, nebo to aspoň tak vypadalo, i když potom na těch 570 třeba zrovna ten poslední pokus byl dobrý. Otázka, jak by vypadal, když bych samozřejmě věděl, že to potřebuju skočit, ale to už je za náma. Dneska to byla opravdu síla vůle a přece jenom taková trošku ruční brzda zatažená v tom, hlavně si nic neudělat. Když bych odcházel zdravý a byl bych druhý, samozřejmě bych byl rád a ten titul je taková třešnička na dortu, takže já si myslím, že dneska se to docela povedlo, no, i když ty skoky nebyly dobrý. No. Michal Balner s lehkou zdravotní indispozicí už další drama v soutěži nepřinesl a skončil druhý. Já jsem teďka spíš vypnul jakoby z tréninku, takže jsem musel dělat trošku jináčí úpravy a nedokázal jsem se jakoby rychle rozběhat. Dneska jsem si vzal bohužel surgám, ale absolutně nohu necítím, takže neřekl bych, že by mě to nějak limitovalo dneska. Na otázku, zda ho uvidíme v Londýně na mistrovství světa, měl přesvědčivou odpověď. Určitě ano. Obhájce titulu Jan Kudlička věnoval letošní mistrovskou medaili nadějnému mladíkovi Janu Švecovi, který nezvládl jeden ze skoků a zranil se. Zranění nakonec nebyla vážná a Jan Švec mohl třinecké mistrovství sledovat přímo na stadionu na Lesní, kde program šampionátu v sobotu a v neděli pokračoval. Sobotní dopoledne meteorologické atletice nepřálo. Odpoledne se ovšem počasí umoudřilo a především finálový program, který startoval v 16 hodin oficiálním zahájením mistrovství České republiky mužů a žen na dráze, již probíhal za příznivých klimatických podmínek. Součástí ceremoniálu bylo i předání ceny města Třince panu Ivanu Vodičkovi za vynikající celoživotní práci ve sportu v Třinci a propagaci třineckého sportu nejen v České republice, ale i v zahraničí. Cenu města Třince předala panu Ivanu Vodičkovi starostka města doktorka Věra Palkovská. Odpolední sobotní program mistrovství nabídnul 14 finálových disciplín. V diskařském sektoru se nejvíce dařilo Elišce Staňkové. Kladenská závodnice bez problémů získala pátý mistrovský titul, když ve druhé sérii poslala náčiní do vzdálenosti 56-95. V dálkařském sektoru královala Lucie Majková z USK Praha. Ve třetím pokusu jí rozhodčí naměřili 13 metrů a 33 cm.
Velkou pozornost fanoušků přitáhla výška mužů s 9-násobným republikovým šampionem Jaroslavem Bábou. Souboj mládí se zkušeností v Třinci znovu vyzněl pro dlouhodobě nejlepšího českého výškaře. Zlato v sektoru bral za průměrných 218 cm. Nejblíže 10-násobnému mistru České republiky byl stříbrný Matyáš Dalecký, který skočil o 3 cm méně. No tak není to úplně automatická záležitost, protože ty tituly už je teďka těžší a těžší sbírat, už ti kluci opravdu šlapou na paty a samozřejmě jsem za něho rád, že jsem vyhrál a jsem rád, že republika se konala tady v Třinci, tady to mám strašně rád a jezdím tady už od snad mladších žáků tady na tento stadion a jsem rád, že tady byla i moje rodina, že jsem mohl ten titul dát, i když ty výkony s tím samozřejmě spokojený úplně být nemůžu a chtěl jsem, když to začíná aspoň 220, ale se bohužel nepovedlo, ale tak aspoň tě ten titul. No. Divácky nejatraktivnější bývají krátké sprinty a i letos v Třinci nabídli strhující souboje. Pro zlato na hladké stovce si běžel vítkovický Zdeněk Stromšík. V závěru se v 8. dráze přihnal Pavel Maslák a cílová kamera nakonec spustila hodně potu, aby určila vítěze. Aby řekl pravdu, já jsem nad tím vůbec nepřemýšlel, protože jsem si myslel, že jasně vyhraje Honza Veleba a já tak maximálně budu bojovat o bronzovou medaili a nakonec to bylo úplně jináč a tím, že jsem byl v 8. dráze, jsem byl od tohoto jako soube, dá se říct, že je odstrčen a bylo to pro mě lepší, takže já jsem běžel fakt jenom na ten co nejlepší čas a jak dopadu, mi bylo docela jedno. V čase 10.29 se mistrem České republiky stal Zdeněk Stromšík. Pavel Maslák, který v Třinci piloval rychlost a ostal pouhou setinu, čímž si osobní rekord zlepšil o 6 setin. Mistryní České republiky v nejkratším sprintu se stala Klára Seidlová z USK Praha. Zlatý čas se zastavil na hodnotě 11.57. Na stovce překážek žen se zopakovaly stupně vítězek z loňského šampionátu. Na zlatý stupínek doběhla a doskákala v čase 13.28 vicebojařka USK Praha Kateřina Cachová před Lucí Koudelovou a Kateřinou Dvořákovou z Dukly Praha. Čím je to větší závod, tak tím víc člověk je nervózní, takže samozřejmě na mistrovství republiky už trochu ten tlak je, ale myslím si, že tohle to zvládám docela dobře. V dálkařském sektoru před hlavní tribunou se očekávala od mana Radka Jušky z Olympu Praha série skoků kolem 8 metrů. Paradoxně nejlepší výkon 786 cm skočil Radek Juška v protivětru minus 2,3 metru. Naprosto strhující podívanou předvedla domácímu publiku Simona Vrzalová, která právě v Třinci vstřebávala základy atletiky. Na 15 stovce v souboji s favoritkou z pražského Olympu Kristýnou Meky po celý závod udávala ostré tempo. Soupeřka nastoupila v posledním okruhu a doběhla si pro zlatou mistrovskou medaili. Simona Vrzalová skončila druhá. Chtěla jsem jít dopředu a zkusit Kristýnu trošku unavit, protože ona je rychlejší na finiš a viděla jsem, že pokud to bude naopak, že já si budu držet, tak nepředběhnu ve finiši, tak jsem zkusila to takto, ale mohlo to být asi o něco rychlejší, abych ji víc unavila, což se nepovedlo, takže nakonec mě ve finiši předběhla. Vše si tato aktuálně vítkovická běžkyně vynahradila v běhu na 5000 metrů. Přibližně po hodině oddechu nastoupila do dalšího těžkého závodu a vedla si skvěle. I pro diváky zaběhla pětku za 16:45:54 a stala se mistryní České republiky před Lucí Mršánovou a Barborou Jíšovou. Třinec je moje milované město a jsem ráda, že zrovna tady jsem začínala s atletikou a mám na ně jenom nádherné vzpomínky, protože v Třinci je ta atletika, má velkou tradici a všichni ty trenéři, co tu jsou, byli úžasní a skvěle mě vychovali. Na stejné distanci v podání mužů kraloval Jakub Holuša. Během závodu se taktizovalo a to hrálo do karet favoritu. V posledním kole na jeho zrychlení reagoval jen oddílový kolega Frisch a tak si Jakub Holuša doběhl pro zlato. Lukášem Olejničkem, nový rekord mistrovství České republiky nám tam kliká. V sobotním programu se ještě představili štafety 4x100 metrů. Mezi ženami královalo kvarteto Domská, Turnerová, Hofmanová, Koudelová z USK Praha časem 45:63. Závod mužů ovládli Král, Povýšil, Trafina a Kolář z Liberce. Nejrychlejší ale byla reprezentační štafeta juniorů. Třetí den mistrovství České republiky přinesl nevídanou podívanou. Atleti se předháněli v plnění limitů a stanovování nových rekordů.
Velkou pozornost z kraje nedělního programu přitáhl oštěp žen s Barborou Špotákovou. Pravidelně její náčiní létalo za 60 metrů. Žádný z pokusů ale nechtěl uletět, až ten poslední v šesté sérii dolétl na season best s hodnotou 64,09. Pro Barboru Špotákovou to znamenalo zisk 12. titulu mistryně České republiky. Vždycky je to spíš potěšující, když člověk dovede tím šestým pokusem zatáhnout. Teďka bylo docela těžké, protože ty pokusy byly hodně rychle za sebou a člověk opravdu už je unavený a najednou ze sebe ještě něco vydolovat je vždycky jako náročnější, takže jsem ráda, že se to povedlo a je to důkaz toho, že tam je obrovská rezerva. S těmi metry spokojenost? S metry spokojenost určitě, na ty okolnosti všechny, že mě trošku pobolívá sval. Od rána jsem taková pomalejší, to člověk už se zná, že jo, za ty léta, takže prostě ví, že to není úplně ono, takže za ty metry jsem moc ráda. Dobrý závod předvedla i čerstvá limitářka pro mistrovství světa vítkovická Nicole Ogrodníková. Stříbro brala za výkon 60,08. Oštěp mužů byl další ostře sledovanou disciplinou. Nabitá startovka slibovala skvělý závod. Vadlejch, Veselý, Fridrich jako tři mušketýři od Jana Železného, mezi které se dokázal sympatickým výkonem vklínit Jaroslav Jílek výkonem 78,98 a vzít stříbro. I tak na výkon vítěze závodu Diamantové ligy a mistra České republiky Jakuba Vadlejcha to nestačilo. Jeho 800 gramový oštěp dolétl v Třinci ve druhé sérii do vzdálenosti 87,07. Jako jediný ze startovního pole tento borec několikrát překonal 80-metrovou hranici. Jeden z nejlepších závodů celého mistrovství přinesla ženská tyčka, ve které svedly boj o medaile čtyři závodnice USK Praha. Jiřina Ptáčníková díky svému letošnímu maximu 430 cm odsunula na nepopulární čtvrtou pozici udílovou kolegyni Nikoli Routovou. Fantastický závod zajela juniorka Amálie Švábíková. Hned dvakrát vylepšila svůj osobní rekord a zároveň národní juniorský rekord. V třineckém sektoru dala 445 i 450 a jen díky horším pokusům obsadila druhé místo. Z mistrovského titulu se radovala Romana Maláčová. V ženské výšce se čekal mistrovský titul Michaly Hrubé a překvapení se nekonalo. Hrubá s přehledem a velkým náskokem zvítězila. Jako jediná překonala 183 cm a dokonce na třetí pokus i 191 cm, který byl v sezóně zatím nejlepší. Těsně pod stupní vítězek v Třinci zůstala domácí výškařka Bára Sajdoková. Z medaile se radovat zatím nemohla, ovšem radost ze svého osobního rekordu 176 cm měla velkou. Naprosto nevšední závod nabídla mužská dvoustovka. Pavel Maslák v Třinci na dráze lítal jako orel. Do cíle doběhl v národním rekordu, kterým vylepšil vlastní 4 roky starý rekord z Tampere o 0,3 na 20,46. Jan Jirka z Olympu Praha doběhl druhý a Jiří Kubeš z Plzně třetí. Stejně neuvěřitelný závod na 200 metrů předvedly i ženy. Na této distanci královala Nikola Bendová z Olympu Praha, která nejen zvítězila, ale překonala i 33 let starý národní rekord Renaty Černochové o 500. Stanovila tak hodnotu nového národního rekordu na 23,38. V kolařském sektoru to nemohlo dopadnout jinak, než jak to dopadlo. Tomáš Staněk z pražské Dukly měl fantastickou formu. Ve druhé sérii hodil skvělých 21,61, čímž o 42 cm vylepšil rekord mistrovství Remigia a Macholi z roku 1987 a zaslouženě bral v Třinci zlato. Zlatý byl na třineckém oválu také Filip Sasínek z Hodonína. 15-stovku šel stylem start, cíl a všem soupeřům ukázal vzdálená záda. Dokonce o 0,1 vteřiny překonal vousatý 40 let starý rekord šampionátu Tomáše Linharta. Za čas 3:43:51 bral Filip Sasínek mistrovský titul. Čtvrtka překážek opět přitáhla pozornost diváků díky startu Denisy Rosolové. Přestože Rosolová záhy nechala soupeřky za sebou a doběhla si pro mistrovský titul, z limitu na mistrovství světa se radovat nemohla. Výkon sezóny sice zlepšil na 56,55, ale k limitu bylo díky technickým chybám daleko. Finále čtvrtky mužů ovládl Patrik Šorm z pražské Dukly. Hladkou čtvrtku pozlatila skvělým časem dorostenka ze Sokola Opava Barbora Malíková. Její čas 54,03 je velkým příslibem do budoucna. Ve finále 110 překážek byl nejrychlejší Václav Sedlák z Dukly Praha. Titul získal přesvědčivým časem 13,91. Nejvšestrannější atletkou mistrovství v Třinci byla vícebojařka Eliška Klučinová.
Ve všech disciplinách, které absolvovala, patřila k nejlepším. V kouli získala bronz, v nedělní dálce zvítězila výkonem 626 cm a stala se mistryní České republiky. 48. mistrovství České republiky mužů a žen na dráze a náměstí TGM v Třinci patřilo k velmi vydařeným. Čeští atleti nešetřili skvělými výkony a hlavně před vrcholnými soutěžemi mezinárodního charakteru ukázali výbornou připravenost. Tak uvidíme, jak dopadne letošní střet s evropskou a světovou konkurencí. Jednooborový sport se skvělými výkony končí. Příště se můžete těšit na pestřejší obsah z regionálního sportovního dění. Do té doby se mějte jen dobře. Na viděnou.